Dneska tady máme opět random generátor společně s Radem. Radem, můžu se tě zeptat, yo. Z jakého důvodu jsi mi zaparkoval na autě? Co? Z jakého důvodu jsi... To je tvoje! Jo, to moje, to bylo moje auto. A proč vůbec máš tohle auto? Nevím, chtěl jsem ho. Jak se dostanu dozadu? Víš, tady ty lidi, kámo. Broke ass bitches, pojď ke mně. No? Hustý. OK. Kdybych chtěl jako náhodou, víš co? To je hodně nerčit. Něco. Hodně nerčit. Ano. Už ven? Jo, dobrý. Tak jo, Rady, protože jsem zničil auto, jdu si vylosovat jako první. Když si otevřeš, co to bylo za ráno? Co to bylo za ráno? Rady! Rady, ne! Kámo, to mi vybouchlo auto, viděl jsi to, to je šílený, ale jsem ho od sebe. Rady, ale jsem ho od sebe, kámo, já jsem ale nic neudělal ani. Rady, co? Rady. Víš co, já si jdu vylosovat auto. Aby jsme se k tomu dostali, jo, k podstatě... Jo, děkuji za otevření. Aby jsme se dostali k podstatě toho, co se bude dít. Otevři si telefon. Jdeme na internet. San Andreas Superautos. OK. Ano. A dáme si 4 místní auta. A bereme 3, 6, 9, 12 aut, OK? 1 až 12. 4 řádky, jdu vygenerovat první auto. Takže, mám tady otevřený random generátor. Já mám vygenerovat první číslo. Co máš? 12. Co budu dělat s obytňákem? Nevím. Proč to vypadá jako pohřebák, dobrý? Vyhoruj mi rychle, kámo, jdou po mně. Kupuju si obytňák, Zirconium Journey 2. Tak jo, Rady, co budeš mít ty, když se podíváme znovu, znovu to seřadíme. Jedna, první čtyři řádky. Mačkám vygenerovat. Je to číslo 2. Nice. OK, tak tohle je absolutně nevyvážený závod, který budeme dělat, ale... Objednáme si ty auta, zkusíme je vylepšit a podrobíme je pár testům. Než budeme pokračovat, chtěl bych tady vyzvednout sluchátka, který používám. Jsou to SteelSeries Arctis Nova Pro Wireless. Můžete je vidět v podstatě na všech videích, který mám. To, co na nich mám úplně nejradši, je to, že mají tady ten bezdrátový base, ke kterému jsou připojený, kde se můžu nastavovat hlasitost, můžu se nastavovat hlasitost jednotlivých vstupů, takže to mám rozdělený na chat a na hru. Velmi dobrá funkce. Zároveň mají noise cancelling, takže pokud hrajete někde, kde je trošku větší hluk, tak absolutně nevíte o vašem okolí. To, co je taky velmi dobrý, je to, že nikdy nemusím nabíjet. Mají rychlo vyndávací baterku, stačí, když tady takhle otevřu to sluchátko a druhá baterka se rovnou nabíjí v tom nabíjecím doku. Potom bych vám chtěl ukázat jednu vychytávku. Tohle jsou klasický Aerox trojky, ale v custom barvách. Tohle je Royal, fialová a Jade, křiklavě zelená. Těch barev je až 8 a můžete se je nakonfigurovat podle sebe. Jinak to je klasická Aerox trojka. Bezdrátová wireless verze, do které můžete napojit USB-C, ať už na nabíjení nebo na používání, je lehoučka, zároveň má i určitou splash-proof certifikaci proti prachu a tak dále, abyste se nemuseli bát, že vám tam něco napadá. No a tohle je SteelSeries Apex Pro TKL. High-endová klávesnice bez numerické části, pokud vám to vyhovuje, TKL je přesně pro vás, má to Omnipoint switche a je to poctivý kus klávesnice. Všechny informace jsou dole v popisu, my se vracíme na video. To auto je reálně pro 6 lidí! To je hustý. Takže vlastně tyhle dvě sedačky se dají použít, tahle sedačka se dá použít, můžu to nějak jakoby forcenout, abych šel prostě jako dozadu? Ne, nepustí mě to. Musel by tam sedět někdo jiný. Ale to je stejně slušný, že reálně těch 6 míst můžete použít. Tohle je tvůj sedan, můžu se tě zeptat, co se ti s tím stalo? No, on je takový jako vojetej trošku. To trošku. Jsou auto do 10 000, ne? Ne, to nejsou auto do 10 000, tady to bylo fakt dost drahý. A ty jsi tohle, už takhle pomlátil. Kolik to stalo, Tonco, tvoje auto? Víš, že by mě to vlastně možná zajímalo, počkej. Tvoje stálo 1 280 000. Jo. A moje stálo 592. Tak jsem trochu ušetřil, ale pořád mi to přijde jako hodně za takový auto, ale můžem do něj v šesti lidech. Má cenu si dávat, fakt? No jo. Ty můžeš jít normálně dozadu, když to obejdeš. Jo, jasně, jo. Tak to podle mě nechá jít se sednout dozadu. Že jo? Počkej. Já chci jít dozadu. Ne, tak evidentně prostě ne. Nenechá ti to. Prej ne. A
Ale jakoby ty místa za náma jsou normálně funkční, takže jakoby dá se tady v 6 lidech. OK, pojďme si dát závod do LSTčka, i když nevím, jestli to má vlastně úplně význam. Já jako mám ti dát náskok, nebo? Jak jako jestli máš dát náskok, to je normálně prostě jako klasický závod. Víš, kam jdeme do jakého LSTčka? Jakože teď už je závod, nebo jako chceš si dát start? No ne, tak jako první to odstartujeme, že jo? 3, 2, 1, teď! Ty jsi strašně podvodník teda. Jak jako podvodník, když máš o dost rychlejší auto? Jeď! Ale proč má takový dětský klaxon, kámo? To je... To jsi ty? Viděl jsi to? Já jsem narazil do toho Gčka, úplně jsem ho zahodil. Jo, to má normální klaxon jako, kdyby to byl prostě kompakt. Kdyby to byl Volkswagen Golf, tak to má úplně stejný klaxon. Jede to fakt pomalu. Jedu asi tak 70 km v hodině. Já tam počkám, no, dobře. Jak jako tam počkáš? To je závod. To je závod, ale počkej se, až do toho dám turbo. Až tam jde turbo, jo, tak jo, to bude, jak to bude fixne, dobrý? To fixne všechno. Já to fixne úplně všechno. Já bych potom měl třeba na Mount Chiliad, co ty na to? To bude strašná sranda pro mě. Na Mount Chiliad, s tímhle. S tímhle. Takže ale vezmeme to takovou tu, jakože nejdřív dáme dálnici, víš, tady jsme testovali rychlost. Jasně, chápu. A pak můžeme dát jako Mount Chiliad klidně. Aha. To by to nevadí, že jo? No, vůbec ne, vůbec ne. Já už jsem jako, já už tuním, já na tebe nebudu čekat, víš co. Jo, aha, ty už tady si... OK, chápu, takže chceš to jako slyšet, že teda jsi dal první, jo? No. Jo, dal jsi první. Dobrá práce. Tak jo. Zirconium Journey 2. To je fakt divný auto, ale jsem rád, že ho mám, protože jsem ho ještě neměl. Takže jdeme si rád. Brzdy, závodní brzdy, 100%. Motor. To vůbec nepomůže, to prostě jakoby je o čtvrtinu tý jakoby jedný čárky zlepšení. Fajn, klaxon, musím si dát track horn, 100%, protože jako, sorry, ale prostě tady to auto nemůže být normální. Světla, no, jako vylepšíme, je to nejzbytečnější věc, kterou dávám do všeho. Tohle z toho je za mě jakoby dobrý, to tady dáme určitě, to se nám bude hodit. Tohle ještě nevím, to uvidíme podle barvy. Polep, ty kráso, já si můžu dát polep, jaký chci. No jasně. Kámo, tak ty nevíš, co já tady můžu udělat. Já nevím. Co já nevím? Ty nevíš. Ty nevíš. Ne, ty nevíš, kámo. No, ty nevíš. Ty nevíš prostě, jaký auto ty já nevíš. Si udělám. Protože nevíš, kámo, jaký auto si udělám já. Co si udělám ale tohle? Je mi to jasný, co si uděláš. A já si dám jako primární barvu. Jak si dal. Tohle se už vypadá celkem v pohodě. OK, kámo, já prohrál si. Jakože v tuningu si prostě prohrál. To ti jenom já říkám. Já jsem prohrál. Jo, ty jsi prohrál. Na rovinu. Na rovinu ti to jako říkám. Jenom abys nebyl pak jako hrozně naštvaný. Víš? Nebudeš naštvaný. Slibuješ mi to, že já, se nebudeš vstekat tak vždycky. Naštvaný. Že vždycky se vstekáš. Já se, no to já, mě znáš. Vždycky se vstekáš to. Kamo, já nemůžu to auto, prostě, já to auto nemůžu, lepší to bylo rychlejší. Dobrý, takže kola, pojedeme na Mount Chiliad, offroad. Chci offroadový kola, abych byl prostě ready. No tady zase takový výběr není. Tyhle jsou dobrý, Dune Basher, to je vončo. Barva kola je chromová, to nechám. Dám tam custom tires. A bulletproof tires, to se bude hodit. Tak. Aha. Já už tady dál tunit nemůžu. Ty už máš všechno vytuněný? Já už jsem asi dotunil, kámo, se trošku bojím. Já už jsem dotunil. Jo, takže ty jsi dan. Já už jsem dotunil. Mám tam bohužel všechno, co se dalo. Je to krásný, jako bude se ti to líbit. Uvidíš, že si to bude líbit. Ale nedá se, kámo, kež by se dala dostáhnout ta markíza, to by bylo cool jak svině. Co jsi to udělal, Rady? Co? No, tvoje auto. Proč je černobílo-červený? To je z jakýho důvodu? Kámo, co to je za tuning? Co to je za wack tuning? Jak wack tuning, to je klasický americký tuning, ty vole.
Klasický americký tuning? Ano, z neighborhoodu. Kámo, to je hrozný. To je... Co jsi z toho auta udělal? Proč prostě... Kámo, to je krásný, ty vůbec nevíš, proč má tři barvy? Podívej se na moje auto, tohle je krásný. Tohle je příšerný, vole. Kámo, tohle je krásný, to je karavan to lásky. To řeknu. Víš, kolik lásky se tam dělá vzadu? Neděj to. Přestaň. Proč si tam... Proč tam má tři barvy? Proč má tady ty lištičky? Proč má výfuky? Tož můžeš. Kamo, ty to je jako kdyby to auto dělal prostě jako šestiletý kluk. No, teď jo. Aha. Tak počkej, dobře. Já se chci podívat. Otevřeme kapotu svého auta, prosím tě. Je to ve vehicle settings, ale... Tady se můžeme podívat na to, jak tam vypadají ty sedadla, ale nesedneš si do toho. To je nevýhoda. Počkej, já tady mám žádný vehicle settings. Ukaž mi to. Ty kráso, to je pořádný kus motoru. To je osmiválec. Klasická Amerika, kámo. Bude osmiválec. Udělaný Detroitu. Tak jo, rady, takže si jdeme dát závod na Mount Chiliad, jo? A nebudeme první na Drag Race. Já bych šel první na Drag Race, takže jedeme na letiště. Má to smysl? Jedeme na letiště. Jo, kdo bude na letiště první vyhrál? Práti upadla kapota. Abych ukázal tu V8, ne? Jako jo, to je stylový. Proč jestli to má smysl? Jestliže... Yeah. Promiň. No, Ježiš. Jakoby, já nevím, jestli myslíš, že když do mě narazí, že mě jakoby nějakým způsobem někam odsuneš? Ne, já tě rád jenom šekanuju. Já to nebourám tak, že tvoje auto přestane fungovat, víš o tom? Uvědomuješ si to. A to bys musel chytit. Oh shit! Jako třeba takhle? Jako třeba takhle? Kámo, teď to celkem jede. Já tam nejdu první. Kámo, ty jsi zaseknul. Nice! Kámo, tak neříkej, že já s tou dodávkou vyhraju závod prostě. Jedeš už nebo jsi furt zaseklej? Ne, já si musím zavolat nově to auto a jsem musel jako ničit. Jako fakt? No jo, ty jsi zasekl takovým způsobem, že nejde vyjet. Kámo, tak já tam snad dojedu první. Jako já jsem ještě poměrně daleko, jo, ale... To si děláš srandu. Let's go! To není fair! Let's go! Kámo, je to 1-1. Je to 1-1. Vlastně ten první závod jsem možná ani nepočítal, takže... Takže vlastně 1-0? Jak se to nepočítal najednou? Tak ten, jako za mě se nepočítal, si myslím. Jako spíš, že se nepočítal, než že se počítal. A já už jsem na letiště, já už čekám na Drag Race. Já tohle z toho už je dávno zahraný, ten závod. Tak kde seš, Rady? Já? No já na tebe tady. Čekám. Já jsem na runway, já čekám jo, na další. Tak i když mi zničíš auto, tak to je já potom jsem jako samozřejmě... Já jsem ti zničil auto. Takže je do sebe povolený bourat, chápu to správně. Co to bylo? To byla ta nejméně efektní otočka. Dobrý, hele, střelím světlici. A až střelím světlici... Mhm. Jo, já už nemám světlici. Jo, mám flare gun. Až dopadne na zem... Mhm. Tak jedeme. Mhm. Kam vyrovnaný. Vyrovnaný. Hodně vyrovnaný. Kde je to vyrovnaný, podle tebe? Třeba první vteřinu to bylo dost vyrovnaný. První vteřinu. Myslíš si, že když bys couval, tak bysme jakoby byli vyrovnaný? Můžu to vyzkoušet, ale myslím si, že to bude stejně jako... Jo, to je hrozný. To je fakt pomalý. A nebo oba můžeme zkusit couvat. Kdo bude mít rychlejší zpátečku? Já si... Jak chceš? Je to jedno, ale můžu to okay, zkoušet. Ok, dobře, tenhle ten závod si vyhrál ty, jakože trapný, ale jakoby víme. Ale kdo má rychlejší zpátečku? Jedu. Ne! Ne! Okej, okay, tak to už nemusím asi celý jezdit. To je čistý utrpení. Jedeme na Mount Chiliad. Pojď na Mount Chiliad. Pojďme zjistit, který se z těch aut zvládne líp vyjet na Mount Chiliad. No já mám pocit, že jako úplně nahoru až nedojedeš, ne? Kamo, já dojedu až po těch schodech nahoru. No, po těch schodech možná ne, ale... Jakoby... Okay. Blízko. Blízko. Myslíš, že by bylo fér, kdyby ty jsi tam jako couval od teď, že bys prostě celou dobu jel a... Jako, no, že bych couval celou cestu? No jasně. To mi nepřijde úplně fér. Znamená, to bylo vynikající, ale nepřijde mi to vlastně taky asi trochu fér, takže tě v tom nechám. Tak jo. Tohle bude dlouhá cesta.
Tak jako uvidíme se asi tam, no. Jak jako uvidíme se asi tam? Já počkám nahoře na tebe, já nevím. Jak to jako myslíš, že uvidíme se já tam? Já už jsem v půlce. Jak jako už jsi v půlce? A proč nevezmeme takový ten tvůj nákladňák, do kterého bychom dali tady to jakoby auto? Odvezli bychom to tam tím a tam bychom to vysadili. Nebo to tam nevejde? Tam nevejde, ale můžu ti tam dát opresora. Máš vevnitř opresora, dohletět to tam. Kámo, tak opresor by se mi vešel i tady do toho auta. To není podle mě flex. To není reálně takový flex. No já už jsem v půlce tam, jakože, kde jsi? Kámo, nejseš v půlce tam, kde tě vidím. Ale vidíš, že jsem v půlce, jsem ve městě už. Já jsem taky ve městě už. Nejseš ve městě, co lžeš? Kámo, já jsem ve městě. Ty nejseš ve městě, kámo. Kolik ti zbývá mil? To 5,5. No, tak to jsem ani na jednu míle za tebou. No, ten trafik v GTAčku, jak ti schválně vyjíždí do cesty. To je ono. To mám rád. To chceš. Mě zajímá, jestli ten systém udělal jako schválně takovýhle. Stopro. Konečně to má už aspoň chlapský klakson. Kam jsem skouknul asi 4 TikToky mezi tím, než jsem dojel, ty vole, to je... 4 TikToky, který měly každý 10 vteřin, to není tak špatný. To není tak špatný, na jo, to, že jsem měl přes celou mapu. 10 vteřin, no, jo, jo. Nebo ty máš ještě v pořádku, jakoby, výdrž sledovanosti? Já sleduju TikToky, které jsou, vole, 5-minutový. Aha! Říkám tomu YouTube TikTok. Pán je gurmán! Kam, kde seš, reálně? No já tady jsem už! Jo, ty už se už tě vidím. Teď jsem projel, kámo, tunelem a jsem ready. Ježišmarja. Jsem ready, takže jedem nahoru, jo? Zastavu, jeď. Jo, tak nic. Jo, tak. Ty se tady musíš rozjet, jinak to nevyjedeš, co? Mhm. Tak jo. Je. Kámo, to by to nějak strašně jede, ne? Já možná budu... Kámo, ne. Ne, popojeď. To strašně skáče. Já se nesmím zastavit. Kamo, šťouchni mě. Jak šťouchni mě? To vyjedeš, já ti věřím. Kamo, ono to vyjelo. Ale počkej, tady bude nejhorší kopec až tady za chvíli, že jo? Tohle je podle mě ta nejhorší část. To je ten strmej. Ty kráso. Tak tady možná budu potřebovat trošku šťouchnout. Já už dolů nejedu, já už jsem skoro nahoře. Kámo, tak já potřebuji šťouchnout. Já si snadu. Kámo, fakt, já potřebuji šťouchnout. Já ti nevěřím. Kámo, to fakt nevěde. Jo, tě vidím. No tak. Forfeit. Ne. Forfeit. Žádná jiná možnost tady není. Tak je tady možnost, že řekneš, že ne. Jsem král. Mám Chiliadu a prostě... Normálně pojď tlačit. Král. Normálně tlačit. Push. Push. Kamaráde. Ne, já tě vidím úplně tamhle dole. Pojď tlačit. Mně se nějak nechce, to je fakt jako... To půjde. To kámo půjde. Já potřebuji ale tlačit. Hele, já se zkusím... Pane bože, fakt hodně ty rozjet. Si děláš stran... Kámo, kde až seš dole? No, na stejném místě, když jsem ti říkal, že potřebuji šťouchnout. Ne, ty ses neposunul jakože ani o metr. Kámo, to je totiž nejvíc krizová část, já si to pamatuju, když jsme jeli s autobusem, tak tohle je nejvíc krizová část. Ach jo, no, jeď a já ti šťouchnu. Jedu. Hele, za zatáčkou už můžeš, jo? Tady jsem jako v klidu, tady jsem musel hodně ze široka najet, abych měl nějaký momentum. Tady už zpomaluju, tady už můžeš. No, to je nejdál, co jsem se zatím dostal. To je moc dobrý. Teď přichází krize za chvíli. Každou chvíli přijde krize. Podle mě krize už měla přijít. Přišla teď. Jsi moc těžký, já tě nevím šťouknu. Ne, kámo, já se kloužu. Stůj! Zkus se rozjet, jsou v ní a prostě napal to do mě v plný rychlosti. Ne! Kam jsi sjel? Jo, to nebrzdí to auto. No. Yes. Jo, a stop. A tak, a teď znovu. Tohle pojedem, kámo, 20 minut.
Ne, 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 to zvládnem, to zvládnem. No? No. Tu? No. Ale musí... Ježiš, ne, Maria. Ne, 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 kámo. Našli jsme auto, který prostě nedokáže vyjet na Učiliad. Ach jo, tak tohle je drtivá porážka. Absolutní drtivá porážka. No, myslím si, že jsme oficiálně našli auto, který nevyjede Mount Chiliad. Red říká naprosto správně. Dejte vědět, kdo z nás dvou si myslíte, že vyhrál týhle výzvy? A uvidíme se zase příště u dalšího videa. Jak kdo vyhrál? To jasný, jo, nechme já jsem rozhodnout vyhrál. Lidi. Nech, ne, nechme rozhodnout lidi. Nechme tak rozhodnout... to ani náhodou. Nechme rozhodnout lidi. Dejte nám je do komentářů. Čau.